Notebook HP a kabelový headset s mikrofonem. Základním řešením je doplnění učitelského notebooku o kabelový headset s mikrofonem. Integrovaná kamera notebooku zabere sedícího učitele. Učitel může také jednoduše notebook otočit směrem do třídy a tím nasdílet žákům doma pohled na spolužáky ve škole. Ahoj děti doma, pozdravíme děti ve třídě, Vojtu s Ivčou. Ahoj. Parádní, jdeme do výuky. Učitel u notebooku komunikuje s žáky doma i ve třídě. Všichni ho vidí i slyší a mohou pracovat na sdílené aktivitě. Máme tady domácí úkol, který... Ale žáci doma slyší jen učitele, nikoli v dění ve třídě. Žáci ve třídě neslyší odpovědi žáků doma. Další nevýhodou je, že učitel je při pohybu omezen délkou kabelu sluchátek a při práci u tabule zmizí ze záběru. Notebook HP a bezdrátový klopový mikrofon Rode. Optimálním řešením smíšené i distanční výuky je doplnění učitelského notebooku o dokovací stanici a bezdrátový klopový mikrofon Rode. Učitel přijde s notebookem do třídy, připojí jediný kabel k dokovací stanici, nasadí klopový mikrofon a může začít výuka. Tak jdeme na to. Dokovací stanice už zajistí připojení k interaktivní tabuli a dalším zařízením. Statínkovy cesty je, jaký pá číslo a rotmach? Žáky připojené vzdáleně slyší nejen učitel, ale i žáci ve třídě z reproduktorů u interaktivní tabule. Statínkovy cesty je 7. pá. Rode mikrofon zachytí i dění ve třídě, takže žáci doma slyší, co se právě ve výuce děje. Super! ETZ kamera a mikrofonní disk. Vybavením učebny PTZ kamerou s mikrofonním diskem dosáhnete toho, že žáci doma vidí a slyší dění ve třídě, jako by tam seděli. Mikrofonní disk pokryje i zadní lavice. Teď si doplníme tajemku, vysvětlíme si pojmy o okupaci Československa. Učitel není nijak omezen v pohybu po třídě, kameru si natočí dálkovým ovladačem, jak potřebuje. Ano, to je výborný, je to tak. A poprosím tě, Ivanko, jestli by ses mohla koupit druhý odpovědi na otázku. Soundbar s kamerou. Soundbar je řešení, které v sobě spojuje reproduktory, mikrofon a případně i kameru. Tak děti, teď si doplníme tajemku a vysvětlíme si pojmy z druhé světové války. Prosím, Karel, odpověz nám na první otázku. Zachytí dění a zvuk v celé třídě. Děti doma tak vše vidí i slyší. Učitel není ničím omezen. Výborně, výborně. Smart dokumentová kamera jako vizualizér i videokonferenční jednotka. Dokumentovou kameru využijete pro sdílení obrazu, například dokumentů, vzorků a podobně, do celé třídy i žákům doma. Kružnice opsaná je opakem kružnice vepsané a to je důležitý. Kameru vizualizéru může učitel natočit a použít jako webovou kameru pro přenos obrazu ze třídy. Vidíte žáci, rovnoramený úhelník, tamhle speciálně Tonda by nám o tom mohl něco povědět. Propojení ovládání kamery se smart výukovým softwarem zjednoduší učiteli využití jak ve výuce ve třídě, tak i na dálku. Integrovaný mikrofon přenáší žákům, kteří jsou doma, vše, co se děje ve třídě. Pokud učí učitel z domova, potřebuje, aby ho žáci dobře viděli a slyšeli. Ahoj děti, zdravím vás z domova na hodině češtiny. Dneska musíme většina takto notebooků vzdáleně... už je vybavena dostatečně kvalitní integrovanou kamerou. Naopak vestavěný mikrofon notebooku zabírá hodně okolních rušivých zvuků a žáci pak špatně rozumí. Doporučujeme proto doplnit sluchátka s mikrofonem, díky kterým je zaručena srozumitelnost i při online přenosu. Ale věřím tomu, že to nebude žádný problém.